Dám vás u dalšího dílu Cukrfree podcastu. Dnešní téma je poměrně netradiční, protože většinou se bavíme o životním stylu a o zdraví, ale ono ve výsledku vlastně to je taky životní styl, protože dnešním hostem je Stáňa Stiborová, která je autorkou knihy a projektu Podnikání z pláže, takže je to taková podnikatelka z pláže. Vítej Stáň. Ahoj, děkuji za pozvání. Co znamená podnikání z pláže? Je to skutečně tak, že ležíš s laptopem na lehátku na pláži a přitom pracuješ? To by bylo spíše pracování z pláže, i když ta, to sousloví podnikání z pláže v mnoha lidech evokuje tuhle představu. Tak podnikání z pláže je spíše synonymum pro svobodu pro seberealizaci, pro tu možnost být kdekoliv na světě a podnikat. A to z pláže má vlastně evokovat to, že děláme něco, co nás baví, něco, co nás naplňuje a zároveň máme dostatek svobody a volného času, abychom si užívali třeba té pláže nebo toho, co máme rádi. Může to být les, chata, čas s dětmi na zahradě. Každý má tu svůj pláž někde jinde. Tak to jsem ráda, že jste to teda takhle upřesnila, protože já jsem jednou zkoušela ne podnikat, teda, ale pracovat na pláži, jak si říkala. Když jsme byli s manželem na Sejšilách, tak jsme potřebovali udělat nějakou práci, tak jsme si na hotelovou pláž vzali laptopy, lehli jsme si na lehátko, do stínu dokonce byly tam i, i stolečky a stejně se tam nedalo vůbec pracovat, protože člověku se za prvý moc nechce, když je na pláži, tak si chce užívat pláž a za druhý na ten laptop nebylo vůbec vidět. Takže to asi moc nefunguje. Ne, to určitě nefunguje. Vlastně ta myšlenka, ta moje primární um, um, vize, kterou jsem v tom měla, byla, že já opravdu ráda cestuju a chtěla jsem najít něco, kde bych mohla skloubit to cestování a zároveň něco, um, jak bych mohla vydělávat, tak, abych mohla žít tím svým vysněným způsobem života. A uh, samozřejmě, když člověk jede. Na 14 dní v roce na dovolenou, tak úplně není jeho záměr, že by tam pracoval někde na pláži pod slunečníkem. Ale když cestujete několik měsíců v roce, tak samozřejmě je to poměrně pohodlné mít online podnikání, které můžu řídit odkudkoliv na světě. Uh, nicméně, určitě to není tak, že bych si na pláž vzala notebook. I když i to je samozřejmě možné, navíc dneska už nepotřebujeme k tomu podnikání ani notebook. Spousta věcí jde dělat z mobilu, takže um, občas komunikuju i z pláže se svými klienty. A jaká byla ta tvoje cesta k podnikání z pláže? Jak tě vůbec napadlo s tímhle začít? Jak tě napadlo začít tvořit digitální obsah? Mm -hmm. To úplně první semínko, které mi bylo zase to do hlavy, bylo na semináři T. Harf Ekra, autora knihy Jak myslí milionáři. Já jsem v roce 2010 jela na jeho třídenní workshop do Londýna a on tam tenkrát vyprávěl prostě, že jako přichází doba těch digitálních produktů, kdy každý může své znalosti a zkušenosti vložit do nějakého digitálního produktu, jako je například e-book nebo online kurz. A prodávat je potom automatizovaně na internetu. A teď on tam jako vyprávěl, jak jdeš po té pláži a teďka jako ti v mobilu cinkne e-mail, že přišla objednávka, ujdeš další tři kroky a přijde, jako cinkne to znova. A teď to pořád jako cinkáš, už tě to jako otravuje a vypneš si to zvonění. A já jsem, na já jsem tam seděla pod tím podjem a koukala jsem na něho. A opět jsem si říkala, jo, to je ono. <laughs> Ale absolutně, jako v roce 2010, jsem absolutně neviděla způsob, jak něco takového udělat, jako technicky, jak něco takového zrealizovat v Česku. Takže to pak ještě pár let trvalo, než, než jsme k tomu došli. Já jsem vlastně potom v průběhu roku 2010 se seznámila s mým současným mužem a tak nějak jsem. V průběhu těch prvních měsíců začala tušit, že jako on je ten člověk, který jako my, uh, půjde po té cestě se mnou, takže o rok později jsem ho vzala na ten stejný seminář, <laughs> protože jsem potřebovala, aby tohle slyšel. Ale trvalo nám ještě možná další dva roky, než vlastně v Česku vznikly ty nástroje, které online podnikatel potřebuje. Protože dneska už je to naprosto přirozené, že existují nějaké uh, automatizované způsoby prodeje, kdy prostě si někde něco naklikáš a máš formulář na webu, který ti automaticky odesílá e-book, nebo kde si něco prostě objednáš jednoduše. V té době to bylo poměrně složité, takže jsme museli trošku počkat, až ta doba doběhne tu naši vizi. A vlastně s prodejem e-booku jsem začala v lednu 2013. A to byl takový přelom ty roky 2012 13 kdy to online podnikání přišlo na ten československý trh. A co si tedy dělala předtím? Měla jsi předtím nějakou zkušenost s online podnikáním, nebo si pracovala úplně offline? Mm -hmm. Já jsem vždycky hodně tíhla k onlineu asi i díky mému tátovi, kterého jako vždycky tohle fascinovalo, takže on svoje firmy stavěl na, hodně na online marketingu. A já jsem pár měsíců pro něho pracovala, pomáhala se mu dělat vlastně online marketing a učila jsem se od něho takové ty základy, které on v té době hodně stavěl na sdílení hodnotného obsahu. A mně se ta myšlenka hodně líbila, vlastně budovat důvěru a vztah s klienty. Takže tam jsem vlastně získala takové základy toho online podnikání. No a ještě předtím, v letech 2005 až 2010, kdy jsem byla ještě s bývalým mužem, tak my jsme měli stavební firmu. A já jsem už tenkrát jako přišla s revoluční myšlenkou, uh, že budeme mít webové stránky, protože v té době prostě to nebylo jako až tak obvykle. A já jsem to udělala vlastně po vzoru toho mojeho táta. vlastně i tak, jak to do dneška učím, že ty webové stránky nebyly prostě vizitka stavební firmy, ale na tom webu bylo spousta obsahu o kolo toho, jak rekonstruovat koupelnu, na co si dát pozor, kde sehnat materiály, jak vybrat firmu. Prostě dala jsem tam spoustu obsahu zdarma. Ta moje ten můj záměr tenkrát v roce 2005 byl takový, že se díky tomu na dobrá klíčová slova dostanou do vyhledávačů a lidé nás budou nacházet, což fungovalo a poměrně hezky. Jako se ta firma díky tomu už v té době rozjela, přestože uh, můj bývalý muž tomu na začátku vůbec nevěřil. A vzpomínám se, jak byl jako naštvaný, že jsem zaplatila celých tisíc korun za to, že jsem koupila doménu a hosting. <laughs> um, takže já vlastně celý svůj jako dospělý život nějakým způsobem jsem byla jednou nohou v online. Já bych se tedy neopovážila zeptat se tě na tuhle otázku, ale byla to jedna z otázek, která naše sledující nejvíc zajímala. A to ta, čím se tedy živí podnikatelka z pláže. Mm -hmm. Tak já, mě dnes nejvíce živí o, naše online kurzy. Já vlastně od roku 2015 to učím v mých kurzech lidi, jak začít s online podnikáním, jak si to celé technicky nastavit a zároveň jak v tom najít sebe sama, jak v tom najít tu svoji vlastní cestu, jak to svoje know-how, znalosti, zkušenosti, příběh přetavit do online podnikání, a mými kurzy projde každý rok několik stovek lidí, takže tohle je ten základ mého online podnikání. Předtím jsem prodávala e-booky a na tom jsem vlastně nazbírala ty základní zkušenosti s prodejem digitálních produktů, které jsem pak začala předávat dál. A samozřejmě tenhle obor se poměrně dynamicky vyvíjí, takže ty zkušenosti vlastně získáváme tím, jak to děláme. Jaký podle tebe má online podnikání potenciál? Protože samozřejmě přijít s nějakým skvělým nápadem v roce 2010 bylo asi trošku jednodušší, než přijít s něčím novým v roce 2021. Mm. Nepřijde ti, že ten trh už je přesycený, nebo stále myslíš, že je tu prostor pro nové a nové projekty? Mm -hmm. Tohle je poměrně častá obava, se kterou se setkávám u svých klientů nebo u lidí, kteří mi píšou. A já si myslím, že ten trh stále jako není přesycený a stále tady velký prostor je. Je to podobné jako s knihama, když půjdeš do knihkupectví a půjdeš do sekce yoga, tak tam najdeš třeba 30 knih o Joze, a každá bude jiná, protože my my lidé jsme každý jiní, takže každý potřebuje trochu jiného učitele a s každým zarezonuje něco jiného. A v tom online podnikání je to stejné. Já vlastně učím lidi, aby stavěli svůj biznis na svém osobním příběhu, na svých zkušenostech a ty zkušenosti jsou velmi unikátní. A tak samozřejmě, když se někdo chce učit třeba podnikat online, tak někomu budu sympatická já a bude se to učit ode mě. Ale někdo si řekne, Ježíš ženská, o to se nikdy učit nebudu a prostě bude chtít se učit třeba od chlapa. Jo? to dávám velice zjednodušený příklad. Ale těch jako niancí je spousta. Uh, tak stejně v jakémkoliv uh, jiném mm, tématu, třeba já nevím téma zdravé stravování, někomu budeš sympatická ty, ale pro někoho budeš třeba až moc. Takže někdo jiný se radši bude učit od nějakého klasického výživového poradce. Někdo potřebuje prostě takového toho nabušeného chlapa, uh, protože sám je chlap a je to takový ten fitnessák třeba, takže se půjde za takovýmhle vzorem nebo za takovým učitelem Uh, takže uh, myslím si, že je, ta, um, že je to velmi unikátní, že každý má svůj unikátní příběh a tím pádem každý bude rezonovat s jinou cílovou skupinou. A díky tomu aha, to pole působnosti je tady poměrně velké. Druhá věc je, že uh, vlastně v uplynulém roce se ukázalo, že je dobré mít alespoň něco v tom online, um, alespoň část té své profese, a uh, lidé, kteří už na to byli nějakým způsobem připraveni, tak samozřejmě ten uh, rok 2020 nebo 2021 pro ně nejsou tak náročné, uh, protože mají alespoň nějaký způsob, jak můžou s těmi svými klienty komunikovat. A teď mluvím o klasických profesích, jako je třeba fyzioterapeut, masér, uh, učitelka klavíru. Uh, tady tyhle klasické. Uh, profese, které běžně jsou jeden na jednoho, ale samozřejmě jdou přetavit i do online podnikání. A teď, když si vezmeme že máš svého oblíbeného třeba fyzioterapeuta, tak sleduješ třeba jeho na Facebooku, na Instagramu, budeš si kupovat ty digitální produkty třeba od něj, zároveň k němu třeba chodíš, využíváš jeho služeb, ale někdo jiný má zase někoho jiného oblíbeného, protože s ním nějakým způsobem rezonuje, má s ním nějakou zkušenost. Takže já si myslím, že v každé profesi tady pořád ten prostor je, a zároveň tím, jak jsme každý jiný, tak je ten prostor proto aby v jednom tématu vznikaly uh, těch digitální produkty um, prostě opakovaně. protože pokaždé to bude jinak když prostě dva lidé dělají to tež tak to nikdy není to tež a myslíš si, že může podnikat každý? Teď mám na mysli zejména ty, kteří jsou zaměstnanci, ale třeba se jim líbí to, o čem mluvíš ty, ta představa toho, že by se procházeli po pláži a chodili by jim objednávky. Myslíš, že skutečně každý může úspěšně podnikat? Myslím si, že podnikání není úplně cesta pro každého. Uh, ty jsi teďka vlastně mi dala takové dvě otázky. Jestli může podnikat každý a pak jestli může podnikat každý, kdo chce. A to jsou vlastně takové dvě už rozdílné skupiny, protože každý určitě ne, ale kdo chce a rozhodne se pro to, tak si myslím, že dříve nebo později si tu cestu tím podnikáním najde. A pravděpodobně to nebude úplně takové, jak si vymyslel na začátku. Možná ho to dovede někam jinam, než původně zamýšlel, ale když bude mít to rozhodnutí, bude mít tu vytrvalost a trpělivost, tak k tomu dojde. A teď tady jako vlastně říkáme nějaké jako klíčové vlastnosti nebo věci, které je potřeba mít, a ne každý to má. To tak, jsem se že... tě zrovna chtěla zeptat, jestli jsou přesně nějaké vlastnosti, kdy člověk pozná, že se na podnikání hodí, anebo pozná, že podnikání absolutně pro něj není. Mm -hmm. Já si myslím, že opravdu nejdůležitější je to rozhodnutí a potom hm, taková jako vůle vytrvat. Zůstat u toho, i když to není jednoduché. Uh, takže klíčová vlastnost by byla. Hm, nějaká jako, trpělivost, odvaha. Uh, spousta lidí uh, jako má na začátku to nadšení nebo to rozhodnutí. Jako rádi by se tou cestou vydali, ale. Potom, jako při první překážce, při prvním zjištění, že vlastně to není jenom z pláže, ale že to je i podnikání, tak to vzdávají a um, pak řeknou: No, to není pro mě, ale. Uh, Ono to je pro každého za předpokladu, že uh, přijme obě dvě ty stránky té I to hezké, i to z pláže, i to náročnější, což je to podnikání. Je to vlastně jako kdyby se z mě zeptala, jestli je běhání pro každého. No, jako teoreticky ano, ale jako ne každému to ve finále bude vyhovovat. Ne každý jako se prokouše uh, tou cestou, uh, kdy to bolí, kdy to jako je náročnější. Někdo třeba v průběhu zjistí, že ho to vlastně až tak nebaví nebo ho to tak nenaplňuje. Uh, tak je otázka, co v tom hledáme. že jo? Někdo v tom bude hledat seberealizaci, někdo úspěch, ale někdo v tom může hledat třeba jenom způsob, jak předávat část svých informací. Prostě těch záměrů může být více a třeba v průběhu může zjistit, že to není úplně ono. Takže myslím si, že jako nic na světě není úplně pro každého, ale vlastně nikdy to nezjistíme, dokud to neskusíme. A myslí si, že pro podnikání je potřeba, aby člověk měl talent, anebo se to dokáže i naučit, i přesto, že třeba vyloženě talent pro podnikání nemá? Já si myslím, že tohle je určitě naučitelné. Samozřejmě, talent hraje nějakou roli, ale v každém, v každém umění je to část talent, třeba 10-20 bude talent a zbytek bude zase ta vytrvalost. Takže i u podnikání uh, to je takhle. Ale určitě se to dá naučit. Uh, já jsem kdysi, uh, řekněme, před kolem toho roku 2010, uh, neuměla sama napsat ani nadpis. Jakože jsem si strašně nevěřila. Měla jsem pocit, že cokoliv, co napíšu, tak je vlastně jako trapné nebo blbé a nedost dobré. A dneska se živím psaním. Jo, protože vlastně předávám většinu svých zkušeností, většina věcí, které předávám nějak jako dál lidem, tak je skrz psaný text. Takže jsem důkaz toho, že třeba tahle dovednost se naučit dá. A tak stejně, když někdo jako začíná podnikat a vlastně o tom jako vůbec nic neví, tak si myslím, že to je naučitelné, a že je dobré v tom potom jako následovat už nějaký vzorec nebo prostě mít někoho, od koho se to učím, a úplně v tom netápat sám. Jak jsi zde zmiňovala, tak nejdůležitější je se rozhodnout a vstoupit do neznáma. Samozřejmě každý má jiné startovací pole. Třeba u mě to bylo, dá se říct, poměrně jednoduché, protože já začala podnikat už, když jsem studovala právnickou fakultu, takže u mě to bylo rozhodování v tom, jestli mám. Pokračovat v tom právu, anebo jestli mám podnikat. A jednoduše jsem si vybrala to, co mi v tu dobu dávalo větší smysl, ale samozřejmě potom bude rozdíl, když je matka samoživitelka, která je skutečně závislá na tom každoměsíčním příjmu a nemůže hmm. si úplně dovolit takhle riskovat. Je tedy nějaká rada pro tyto třeba zájemce o podnikání, který, pro který by to byl opravdu velký risk, ale přesto by si přáli začít? Hmm. Já si myslím, že důležité je, že hm, není potřeba se rozhodovat, jestli to bude buď a nebo. Že uh, na začátku podnikání, to neznamená, že když teď začnu podnikat, tak musím opustit ty jisté vody zaměstnání. Nebo... Hm, to, že jsem třeba na té materské a mám nějaký, nějakou podporu od toho státu, že se člověk opravdu nemusí v prvních letech rozhodovat, jestli půjde tou nebo tou cestou, ale může dělat obojí. A v tom online podnikání to jde poměrně snadno, protože tím, jak je to svobodné z hlediska času, tak já znám spoustu žen, které prostě svoje podnikání v prvních letech budovali prostě po večerech. Jo, byli s těma dětma, večer dali děti, děti spát a pak začali něco tvořit, psát a, a dělat. A tak stejně se zaměstnáním. Pro spoustu lidí je důležitá ta jistota toho zaměstnání a toho, že tam mají nějaký příjem, ale zároveň cítí nějaké volání a mají v sobě něco, co by chtěli předávat dál no, skrze sebe, ale neznamená to, že by museli z toho zaměstnání odejít. Prostě můžeš mít blog, můžeš začít sdílet nějaké svoje znalosti, můžeš napsat e-book, ale přece můžeš být pořád v té práci. A třeba časem zjistíš, že o, chceš podnikat, ale třeba zjistíš, že vlastně chodíš do toho. Zaměstnání ráda. Teď mě napadá jeden takový příklad. Mám jednu kamarádku, dříve teda klientku z mého kurzu z 2015 a ona je učitelka na základní škole první, druhá třída. A uh, začala v roce 2015, vybudovala si nějaký projekt, začaly to fungovat úžasně, prostě vydělávala uh, opravdu hodně peněz, a tak se rozhodla, že teda z té školy odejde, protože už vlastně jako podniká z pláže a milovala to cestování, tak, tak začala jako cestovat s manželem. No a po roce zjistila, že jí vlastně strašně chybí ty děti a že vlastně to miluje, to svoje zaměstnání. A tak se vrátila a začala zase učit v té škole, přestože to její podnikání vydělává třeba pětkrát víc, než kolik měla vlastně ten plat v té škole. A protože zjistila, že nechodí do té práce, protože musí, ale protože chce, protože jí to baví. A myslím si, že to je taková svoboda. A ta svoboda je něco, co vlastně já se snažím předávat lidem nejvíc. Jakoby to vnímání té svobody toho, aby jsme žili v souladu se svojí duší a aby jsme nechodili někam do zaměstnání jenom pro peníze nebo proto, že jako musíme, protože takhle to bohužel jako většina společnosti má a myslím si, že to není úplně zdravé, jak si říkala, jakože to vlastně to téma dnešní nesouvisí tolik se zdravím. Já si myslím, že vlastně souvisí velmi. Protože když žijeme v souladu se svojí duší a děláme něco, co nás opravdu baví, naplňuje, máme v tom sebe realizaci, tak potom jsme samozřejmě jako šťastnější a zdravější. A když chodíme někam, jako každý den, už jako ráno jsme otráveni, nebo Ježíš Maria, zase pondělí, bože, kdy už bude pátek, a jako jedeme tady v tomhle s tom jako režimu, kdy nás to nebaví, tak to samozřejmě jako nejde takhle žít dlouhodobě nebo nedovedu si to já osobně představit, ale vím, že spousta lidí takhle žije. Takže to online podnikání může pro spoustu lidí být takový ten jako krok k tomu, aby zjistili, jako co chce ta jejich duše, kde je to táhne, co vlastně chtějí jako předávat za sebe dál. A ještě bych k tomu řekla to, že uh, ne každý začne se zabývat online podnikáním kvůli penězům nebo kvůli tomu, že by chtěl opustit zaměstnání, ale právě proto, že má příběh, který chce sdílet. A pak se z toho vlastně jako nějak by the way stane podnikání, aniž by to vlastně plánoval. Ale důležité je to, že něco jako dál před, předává, že tady po sobě nechá nějaký odkaz, že to všechno, co se naučil, tak si potom sebou nevezme do hrobu, ale prostě přenechá to tady dalším lidem. To propojení se zdravím, to si popsala hezky, protože já, když si vzpomenu na sebe, když jsem docházela do advokátní kanceláře a ne, málo krát se stalo, že jsem předtím brečela, než jsem do, ta, do toho zaměstnání šla, protože jsem to vyloženě nenáviděla, nechtěla jsem to dělat. Tak samozřejmě psychicky je na tom člověk daleko lépe, když je potom pánem svého času a může dělat to, co ho baví a to, co ho naplňuje. Takže určitě i se zdravím to má velmi společného, protože známe spoustu lidí, které jejich práce, ať už je to teda podnikání nebo zaměstnání, tak je fyzicky i psychicky ničí. Co ale, když tedy člověk se rozhodne, že by chtěl podnikat, ale nemůže stále najít to svoje téma? Buď neví vůbec, a nebo naopak má spoustu nápadů, ale neví, který z nich vybrat. Tak co bys poradila takovému člověku? Mhm. Těch možností je více. Často nevíme, v čem bychom mohli podnikat. Teď myslím o to online podnikání protože vlastně nevidíme ty svoje dary. Připadá nám to úplně samozřejmé, to, co žijeme, a vůbec nás nenapadne, nenapadne že jako někdo jiný by to mohl řešit. Zkusím dát nějaký příklad. Řekněme, že třeba ty bys byla člověk, kterého by nikdo neznal a žila by si s svým cukrfrý životem a přišlo by ti to naprosto přirozené a normální a vlastně by tě vůbec nenapadlo, že jako venku je dalších několik desítek tisíc lidí, kteří tohle to taky chtějí, ale vlastně vůbec neví, jak mají s tím začít jak překonat ty překážky, které jsou s tím spojené, co teda jako vlastně mají jíst. Protože tobě už to připadá naprosto normální a samozřejmě je to tvůj styl života. Takže to je jedna z věcí, na které by se jako člověk na začátku mohl podívat, jako kdo vlastně jsem, jako jak, jak žiju a o čem se třeba ráda bavím s jinýma lidma nebo s čím za mnou chodí kamarádi pro radu. A možná se jich i zeptat. Protože často ty svoje dáry nevidíme, protože oni nejsou určeny nám, oni jsou určeny těm dalším lidem. Takže se zeptat třeba jako rodiny nebo přátel, hmm, pak je určitě fajn vycházet ze začátku třeba i z té vlastní profese. Uh, mám, znám spoustu online podnikatelů, kteří vycházeli ze své vlastní profese, byť ty profese nevypadaly, že by se dali přetávit do online podnikání. Jo, že spousta lidí si řekne, no jo, ale já jsem učitelka na klavír, tak jako to přece musíme dělat jeden na jednoho. To nejde dělat online. Jde. Vlastně jako každá profese si může najít nějakou cestičku, jak se to dá udělat online, jenom je potřeba se podívat, jak můžu těm lidem pomoct. A to je další možná z takových věcí, kterou bych zmínila, zamyslet se nad tím, jak můžu lidem pomoct, nebo jak, co, co ze sebe, co jsem se v průběhu života naučila, tak můžu sdílet dále s dalšíma lidma. A to je taková jako jedna z podstat online podnikání. Nebo podnikání obecně, protože v podnikání čím více lidem pomůžeme, tak tím více samozřejmě vyděláme, nebo tím jsme úspěšnější. Takže dívat se na to za začátku možná ne jako tím smyslem, jako, jak uspěju, ale jako čím můžu přispět. A myslím si, že tím, touhle cestou jako se člověk jako s nás dostane sám k sobě. No a pak jeden ze způsobů je i prostě jako začít něco sdílet, něco psát jako ze sebe. A vlastně skrze tu zpětnou vazbu, kterou pak začne dostávat, ať už nejdřív třeba od přátel na Facebooku nebo od nějakých lidí na Instagramu, tak postupně jako zjistí, kam ho to táhne, o čem píše nejraději. Často tu cestu najdeme, jako až když se na ní nějakým způsobem vydáme, i když vím, že tahle rada zrovna zní trošku jako neuchopitelně, uh, tak je to jedna z cest. Já teda, když jsem se ptala sledujících na dotazy ohledně podnikání, tak už předtím jsem dostala několik žádostí o to, abych o podnikání mluvila já, protože já taky podnikám online a já vlastně vůbec nevěděla, o čem bych měla mluvit. Proto jsem si pozvala tebe jako experta, protože pro mě, myslím, že jsem jeden z lidí, pro které je to přirozené, protože já jsem nikdy třeba v zaměstnání mi to úplně nevyhovovalo, že jsem musela být každý den ve stejnou dobu na stejné místě a prostě pracovat, dělat to, co mi někdo řekne. Vlastně takhle mi nevyhovovala i škola, že jsem měla hrozný problém chodit od do do školy a tak podnikání pro mě tak nějak vlastně vyplynulo a ta původní myšlenka nebylo ani podnikání, ale přesně jak si říkala, bylo to sdílení té své myšlenky a poté jsem zjistila, že, že to spoustu lidí zajímá. Nicméně myslíš si, že jsou skutečně i lidé, kteří vyloženě vyhledávají být zaměstnaní, že je vlastně ani to podnikání nějak neláká? Rozhodně určitě. Určitě jsou i takoví lidé a myslím si, že je to úplně v pořádku, že jako jsme každý jiní a pro někoho je důležitá svoboda, ale pro někoho je důležitá jistota. a Já teda ve výsledku jako jistota úplně není, <laughs> co si budeme povídat. <laughs> není. A myslím si, že opět tahle doba nám ukázala, jak moc to není jistota, ale řekněme, že... Pro někoho je přijatelnější dělat uh, něco, že mu někdo jako řekne, udělej to, to, to a pak jde domů, může to hodit za hlavu a dostane za to peníze. Myslím si, že je to úplně OK. Já často dostávám jako takovou, takový, řekněme, základní hate podnikání z pláže. A uh, výsměch, který jako se objevuje v komentářích, je, no a když budou všichni podnikat z pláže, tak kdo nám jako bude pect rohlíky? <laughs> a já myslím, že ti lidi, kteří nám pečou rohlíky, tak jako vůbec nepřemýšlejí nad tím, že by chtěli někdy jako něco psát nebo podnikat online nebo jako dělat nebo vůbec podnikat nebo dělat cokoliv jiného. A pokud ano, tak samozřejmě mají tu volbu, ale vždycky tady budou lidé, kteří budou pect rohlíky, lidé, kteří budou prostě sedět za pokladnou v obchodě a tohle je prostě jich cesta. Já si nemyslím, že by to bylo jako nějak špatně prostě pro Tuhle skupinu lidí je to správně, a pro někoho jiného je to absolutně nepřijatelný způsob života. A to je zase jako na světě hezké, že jsme každý jiný a každý potřebuje něco jiného k tomu svému štěstí. Já myslím, že je to důležité tady zmínit, že ne skutečně každý musí být podnikatel a ne každý uh, musí zůstat v zaměstnání, které ho nenaplňuje. Protože mám i kolem sebe spoustu lidí, kteří mi přesně řeknou, já přijdu ve tři domů a hodím práci za hlavu a už nemusím na nic myslet. A to je skvělý, když se na tím tak člověk zamyslí. Někdo jiný zase vyžaduje pochvalu od toho svého nadřízeného a doma by ho nikdo nepochválil, kdyby, kdyby pracoval. Takže samozřejmě to je úplně v pořádku. A jak si tady zmiňovala, třeba ty rohlíky, to pečení rohlíků, tak ono asi není úplně potřeba, i když se říká online podnikání, tak to své podnikání alespoň částečně přetavit do onlineu v tom smyslu, že já teď třeba, když na mě vyskočí nějaké video na Facebooku nebo na Instagramu, tak. Které zaručeně nepřehlídnu je to, kdy se něco vyrábí. Kde teď je třeba můj oblíbený cukrář, nepamatuji si tedy, jak se jmenuje, ale má několik milionů sledujících a vždycky tam vyrábí úplně jako úžasné výtvory, dorty a je to úplně neskutečný. Takže zřejmě, nebo teď už asi jo, má příjem z těch videí, ale ta základní myšlenka byla ukázat to, co dělám, a na základě toho mi přijdou zakázky v tom reálném světě. Stejně tak mě třeba baví koukat na stavebnictví, jak někdo prostě něco jako vytváří, staví. A neznamená to, že musím nutně vyměnit nebo vyměnit ten produkt nebo službu online, ale naopak potom na základě toho, že budu takhle zajímavý, nebo dá se říct až slavný u některých, tak ti lidé přijdou ke mně pro tu službu vlastně offline. Přesně tak. Je to zase to, že nemusí to být buď a nebo. Může to být obojí, může to být doplněk k tomu, co děláš. A zároveň to, co já vlastně učím jako online marketing pro online podnikatele, tak úplně stejně funguje pro offline podnikatele. My jsme to úplně stejně vlastně dělali kdysi pro tu stavební firmu Podobným způsobem ještě v 90. letech třeba moje mamka organizovala živé akce, jenom ty mm, kanály byly jiné, dneska máme internet, tenkrát byly třeba časopisy, noviny a takhle. Ale uh, je to o tom sdílet, dávat hodnotu, prostě přitáhnout k sobě ty lidi, takže oni jako přijdou sami, protože chtějí a pak se sami rozhodnou, že chtějí koupit a není to takové to halo, halo, kupte si mm, Což vlastně ani většina lidí nemá rádo. Spousta lidí i nezačne podnikat, protože nemají rádi prodej. A vlastně se jako bojí, že podnikání rovná se prodávání. Ale podnikání z mého pohledu je spíše o sdílení a o dávání, o tom, že dáváš. Dáváš svoje znalosti, nebo právě jak ty si říkala, že jako ukazuješ, co děláš a pak samozřejmě, když budeš sledovat Zedníka a podíváš se na 20. jeho videí, jak prostě odlož, obložil koupelnu a prostě si řekneš, wow, to je super, já nechci nikoho jiného, je jedině tady toho chlapa, který mi obloží tu moji koupelnu, tak je to vlastně stejný způsob. Toho online marketingu a já si myslím, že ta doba si to žádá, protože lidi jsou přilepeni na obrazovkách mobilů vlastně pořád a už jako trošku ztrácejí tu pozornost na ty reklamy tam venku, ale čím dál více budou dívat na Facebook, Instagram a další sociální sítě. A to je samozřejmě cesta pro každého, kdo podniká v jakémkoliv oboru, aby byl vidět i když nechce podnikat online, ale aby byl vidět online, protože když cokoliv hledáš, jakoukoliv službu, tak nejdřív půjdeš online, že jo. Já teda bych s dovolením zase sdílela svoji zkušenost, protože se mi líbilo, jak jsi říkala, že nikdo se nechce pustit do podnikání, protože nemá rád prodej a já jsem přesně ten člověk, který to nemá rád. Já i vlastně přestala dělat spolupráce, protože mi hrozně vadilo jako těm lidem vlastně prodávat, nabízet ten produkt, který uh, vlastně nabízím, protože mě o to někdo požádal. Ale naopak jsem se vydala tou cestou, že jsem si na e-shop začala přidávat produkty, které sama používám a který bych těm lidem stejně ukazovala, i kdybych je neprodávala. A vlastně touhle cestou to pro mě bylo přirozený. Ale potom, když třeba spolupracuju s různými uh, dodavateli, tak i vidím, že někteří jsou tak strašně urputní, jo, že mě to naopak odradí. A já toho vlastně ani nejsem schopná, ani to dělat nechci. Myslíš si, že v tom online podnikání, anebo celkově v podnikání, je ta ur urputnost, ten tlak výhodou, anebo naopak to může lidi odradit? Mm -hmm. Já to vnímám tak, že ten tlak a urputnost jsou vždy spíše nevýhodou, že často to lidi odradí. Samozřejmě, jako nemůžu mluvit zase za všechny, protože každý to vnímáme trochu jinak. Ale uh, myslím si, že mnohem jako důležitější je důvěra. Ať už v ten produkt nebo v toho prodávajícího. Pokud máme důvěru v toho člověka, tak uh, potom uh, to vlastně chceme koupit od něj. A pak už možná ani nehraje takovou roli, kolik to stojí, nebo jak složité je se k tomu dostat. Samozřejmě ta urputnost jako má nějakou svoji roli, ale obzvlášť jako u takových těch velkých značek, ale v tom malém podnikání si myslím, že je to spíše na škodu. Že lidi se pak cítí pod tlakem. Oni třeba i koupí, ale jako nemají z toho ten dobrý pocit. Takže pak se vlastně už ti budou spíše vyhýbat nebo jako půjdou radši někam jinam, kde ten tlak není tak velký. Já mám radši uh, takové jako to přirozené plynutí, kdy ten klient uh, se rozhodne sám. Což neznamená, že by jako člověk neprodával nebo že by neřekl, hele, mám tady tohle a je to super. A pomůže ti to v tom a v tom, to je jako je v pořádku. Ale mm, to rozhodnutí toho klienta vychází z něj, ne z toho jako tlaku, z vnějšku, jestli to dává smysl takhle. Co je tedy potřeba na začátek, když se člověk rozhodne, že chce podnikat? Jak například velký kapitál nebo kolik času? Dá se to i nějak zobecnit? Protože samozřejmě u každého to bude asi jiné, ale dá se začít i z ničeho? Hmm. Určitě uh, se dá začít s minimem. Uh, teoreticky se dá začít i z ničeho. Já jsem začala vlastně posledních pár let v kurzu uh, vzdělat i ty cesty, jak ty věci udělat úplně zdarma ale řekněme, že je dobré mít nějaký základ do začátku, ale v řádu tisíců. Online podnikání má asi takovou nejednodušší vstupní bariéru oproti klasickým podnikáním, protože nemusíš kupovat žádné, nemusíš, nemusíš kupovat žádné zboží předem, nemusíš zajišťovat žádnou logistiku. Je to prostě jednodušší. Jak začít? Základem online podnikání jsou určitě webové stránky, takže je dobré mít svoji doménu a postavit si webové stránky. Dneska už existuje spousta aplikací, skrze které zvládne postavit nebo vytvořit si ty webové stránky člověk i sám, a to i poměrně hezkým způsobem. A řekněme, že to je investice v řádu nižších tisíců. Další věc, která určitě k tomu patří, jsou sociální sítě, protože to je způsob, jak být vidět. Sociální sítě jsou samozřejmě primárně zdarma, uh, nicméně dá se tady využívat těch placených uh, kanálů, ale není to nutné na začátek. A pak potřebujeme samozřejmě nějakou aplikaci, která nám zajistí tu automatizaci prodeje. V Česku existují takové aplikace dvě, nebo dvě takové největší, je to Fapy a Simple Shop. A v nich vlastně si naklikáš formulář a když člověk ten formulář vyplní, a zaplatí, tak ti automaticky přijde ten e-book nebo přístupy do toho online kurzu nebo jakéhokoliv dalšího digitálního produktu. Takže to jsou jako takové úplné základy. S tím, že jedna z těch aplikací funguje i tak, že dokud nevyděláváš, tak vlastně nic neplatíš, takže opravdu ty počáteční náklady jsou minimální. Další z takových cest online marketingu je e email marketing. Tady zase existují různé aplikace, některé jsou zdarma, některé jsou placené třeba v řádu 100 korun za měsíc. Takže když bych měla říct nějaké úplně minimální počáteční náklady na ty aplikace, tak je to od tisícovky do třeba deseti tisíc. Záleží prostě, co si člověk vybere a co pro něho bude větší priorita, protože samozřejmě buď mám prioritu třeba kvalitu a to, že chci ušetřit čas, pak to bude o něco dražší, než když mám toho času hodně. Jsem ochotná jako se v tom více jako pobabrat a pohrabat, ale nechci platit nic. Ale ty možnosti tady jsou. Co podle tebe tedy stojí za úspěchem v podnikání? Protože jedna věc je podnikat tak nějak si třeba vydělat na obživu, ale druhá věc je skutečně, když se začne ten projekt rozjíždět a třeba i zvětšovat. Myslíš si, že je potřeba například originalita, nebo už si říkala, že je s tím spojená osobnost. Já sama mám tu zkušenost, že když si vytvořím nějaký brand, ale není za ním vidět ten konkrétní člověk, tak ti lidé tomu tolik nedůvěřují, jako když je tam konkrétní osoba. Tak co si o tom myslíš a jsou třeba ještě nějaké další Další věci, které ti zaručí nebo pomohou k tomu úspěchu. V online podnikání je zase těch cest trošku více a samozřejmě každý má trochu jinou osobnost, takže už jsem viděla úspěšné projekty různého typu lidí. Jedna věc, která určitě tyhle lidi pojí, je taková důvěra v to, že to, co sdílí, je skvělé taková jako důvěra v sama sebe a to svoje know-how. Zároveň tohle je věc, kterou často na začátku nemáš a vlastně dospěješ k tomu až časem, až tím opakovaným sdílením a tou zpětnou vazbou, kterou získáváš, tak do toho postupně dorosteš. Takže určitě, pokud tohle člověk na začátku nemá, tak to neznamená, že nebude úspěšný. Ale u těch už jako úspěšných projektů vnímám, že tohle byl je to jeden z těch klíčů, které ti lidi tam měli. Další věc je určitě už zmiňovaná vytrvalost. To znamená, nevzdat to po měsíci s tím, že to nefunguje. Tady dávám lidem často ráda takový příklad s tím, že když zase na zahradě na jaře, tak druhý den nesklízíš, ale musíš počkat několik týdnů, několik měsíců. Když třeba zasadíš jabloň, tak nám jabloně na zahradě začaly plodit až po čtyřech letech, až když pořádně zakořenili, tak měli opravdovou úrodu. A to podnikání je stejné. Takže jako nevzdávat to po prvních dvou, třech měsících, jako že je, tak já mám jeden prodej, tak mi to asi nefunguje. Tak super, máš jeden prodej, tak pokračuj dál a prostě je potřeba v tom mít tady tuhle tu vytrvalost, co určitě pomáhá. A zároveň si nemyslím, že by to muselo tak vždycky být, protože ne každý to dělá rád, ale uh, pro hodně lidí to tak funguje, je právě ta autenticita, kterou si zmiňovala a to, že sdílíš uh, svůj příběh opravdu pravdivě, nejenom to hezké, ale uh, i ty různé propady s tím spojené, i ty temné stránky. Čím více jsme autentičtí, tak tím více jsme uvěřitelní pro tu druhou stranu. A samozřejmě, když nám ti lidé, kteří nás sledují, důvěřují, tak mnohem raději si koupí od někoho, komu důvěřují, než od někoho, koho vůbec neznají. Takže ta důvěra a vztah s tím člověkem na druhé straně je naprostý základ úspěchu, podle mě nejen v online podnikání, ale v jakémkoliv podnikání. Když máš kavárnu, tak raději tam budou chodit lidé, když se na ně usměješ a budou se s tebou cítit dobře, než když se na ně zamračí, že, že jo. A takže to jsou takové, takové, klíče. Zároveň, když jsem zmiňovala tu autenticitu a říkala jsem, že ne každý to má rád. znám i projekty, kde ti lidi jako sdílejí svůj příběh, ale třeba neotevírají se tolik jako do hloubky, jako co se týče jejich života. Prostě sdílí jenom tu cestu toho tématu toho svého vlastního tématu, mají na blogu třeba nějaké články okolo toho tématu, ale jako nejdou do hloubky, jako okolo sebe. Sdílí jenom to téma a funguje jim to dobře, takže uh, spousta lidí si jako nedovede představit, že by měli jako něco o sobě jako někde sdílet nebo psát. Tak uh, určitě ani to není úplně až tak nutné, jde to i jinak. Já myslím, že to nejdůležitější je, aby se v tom člověk uh, tak nějak jako ukotvil a začal se v tom cítit co nejvíc sám sebou a postupně si našel tu svoji cestu podnikáním tak, jak vyhovuje jemu a tak, jak jako mu to dává smysl. Ona, jak jsi zmiňovala, tak ta autenticita je podle mě velmi důležitá, protože já třeba i pozoruju to, že se člověk snaží být autentický, ale potom, zejména na těch sociálních sítích, si všimne, že dostává lepší reakce na určité druhy příspěvků, a potom ta autenticita už jde trošku stranou, protože samozřejmě chce mít velký dosah, dobré reakce a tak sdílí jenom to, co se líbí. Co si myslíš o tom? Myslíš, že to potom ztrácí i to své kouzlo? A tu důvěru v těch lidí? Já myslím, že to závisí možná i na té cílové skupině, protože když já pozoruju třeba úspěšnost svých příspěvků, tak ty nejúspěšnější jsou často ty, ve kterých jako mám největší otevřenost těch temných věcí, nebo tam, kde jdu do nějaké zranitelnosti, nebo do nějaké nedokonalosti, tak to s lidmi rezonuje, protože najednou vidí člověka na druhé straně. Takže nemyslím si, že sdílat jenom to, co se líbí, jako to hezké, že by byla ta cesta v tom smyslu, že by to mělo ty lajky, ale že lidé naopak chtějí tu autenticitu, ale pak je tady samozřejmě nějaká jako další cílová skupina, která to třeba nevyžaduje, která jako ráda jde po povrchu a půjde jenom jako po těch hezkých věcech. A v tom je samozřejmě potřeba znát tu svoji cílovou skupinu, protože pokud ta moje cílovka to nechce, nepotřebuje, nevyžaduje. A já to tak necítím a nechci to takhle sdílet, no tak uh, můžu prostě uh, sdílet na Instagramu fotky s jedním slovem a v každém třetím příspěvku udělat spolupráci a bude mi to fungovat. Protože tam té ta mojí cílové skupině to takhle zvyhovuje a já je s tím spokojená, takže musí tam být ten meč. Těch obou stran. My se tady teda bavíme teď o sledujících a příspěvcích, takže je řeč o sociálních sítích. Jak velkou roli tedy hrají sociální sítě při online podnikání? Protože jsi na začátku zmiňovala, že není úplně potřeba je ze začátku mít sociální sítě, ale zřejmě potom s postupem času je to vhodné. V sociální sítě hrají určitě klíčovou roli. Já jsem zmiňovala, že není, není podstatné jít hned do placeného využívání sociálních sítí, nicméně mít na Facebooku fanpage a používat Instagram je určitě zásadní, nebo alespoň jednu z těch platform, nemusí to být nutně hned obě, ale uh, lidé tráví obrovské množství času každý den na sociálních sítích a je to nejjednodušší cesta, jak se s tím svým klientem potkat, jak uh, být vidět. A je potřeba tady zmínit dvě věci že lidi nechodí na sociální sítě nakupovat primárně, nebo nejdou tam za tím účelem jako teď chci utratit svoje peníze, ale jdou tam za inspirací, za pobavením, za tím jako vyčistit si hlavu a tím pádem jako tohle je to, co bychom jim měli primárně dávat. Takže zase jsme u toho, že ten prodej jako takový vlastně není ta cesta, jak se dostat k tomu klientovi, ale je to ten obsah, to, že dáváme něco zajímavého, nějakou hodnotu. To stejné pak platí i o webu. Dávat hodnotu a uh, skrze to vlastně um, ti lidé si řeknou, aha, tohle to mě baví tady, tohle to chci vidět častěji a začnou tě sledovat. Samozřejmě problém uh, sociálních sítí je, že to, že máš třeba 100 000 sledujících, neznamená, že tvůj příspěvek uvidí 100 000 sledujících. Uvidí to jenom část. Když je to hodně dobrý příspěvek, tak to uvidí o něco větší část, ale um, pořád si ty sociální sítě nechávají prostor pro placenou reklamu, která samozřejmě v online podnikání taky hraje svoji roli, ale zase není nutné skrze tu reklamu prodávat. Zase je tady jako cesta skrze reklamu dávat hodnotu, zaujmout a říct: Hele, jsem tady a pojď a můžeš mě sledovat a uvidíme, co bude dál. Co si teda myslíš o vytváření obsahu zdarma, jako jsou různé podcasty, blogy, webináře? Myslíš si tedy, že i tak se dá vydělávat? Protože třeba spousta lidí si myslí, že tím, že natočím podcast, tak tím dostanu od někoho peníze, ale tak to samozřejmě není. Tak co si myslíš o tvoření obsahu zdarma? Ten obsah zdarma je naprosto klíčový. A nejenom pro online podnikání, ale i pro e-shopy, i pro klasické podnikání si myslím, že obsah zdarma je klíčový, protože to je právě ta cesta, jak budovat důvěru a vztah s klientem. A druhá věc je, že jen malá část klientů od nás nakoupí při prvním setkání. Když ti poprvé jako zahlídnou někde, ať už. To bude, že půjdou kolem tvého obchodu nebo tě uvidí na sociálních sítích, tak třeba 10 nakoupí hned, ale těch zbývajících 90 potřebuje opakovaný kontakt. Mně teď napadá takový příměr, jako že když muž vyrazí do baru za účelem lovu, tak jen malá část žen s ním půjde hned domů. 90% žen potřebuje opakovaný kontakt. Potřebuje jít na rande a potřebují prostě se trošku poznat. To podnikání je vlastně podobné s tím, že ten prodej je, že spolu půjdete domů. Takže bych k tomu přistupovala s takovým jako respektem, jako nepřijít hned jako za tím klientem s tím, že jako pojď vyspíme se spolu, ale prostě budovat ten vztah a mít tam tu vzájemnou úctu s tím, že jako na tom klientovi mi taky záleží, chci mu dát tu hodnotu, chci, ať se rozhodne správně, ať ví, jako jestli tenhle produkt pro něho je dobrý nebo ne, protože když se budeme bavit o produktech, přijde člověk a řekne si, tak si to koupím, ale nemá o tom dostatek informací, pak si to donese domů a je zklamaný a zjistí, že to vlastně je úplně něco, co nechtěl. Tak, nám nebu tak nebude o tom říkat hezké věci, nebude sdílet se svými přáteli: Hele, tady mám super, nevím, kávu, uh, kup si ji taky, ale řekne: Ty o tohle, to jako, tehnu, to už bych si jako znova nekoupil. Takže tady je i klíčová ta autenticita, i ta důvěra a ten vztah, protože pak, když ten klient je spokojený, tak zaprvé se vrací, a vracejícího klienta. Uh, máme mnohem snadněji, nebo mnohem snadněji u nás nakoupí ten klient, který se vrací, než ten, kterého musíme získat poprvé. A druhá věc je, že bude šířit dále to dobré jméno toho Ať už je to digitální projekt, jako digitální produkt, nebo jakákoliv služba, nebo nějaký fyzický produkt. A mě zrovna před Předevčírem, myslím, přišla taková hezká zpráva od jedné paní, která mi strašně děkovala za to, co dělám, za moje podcasty. A psala mi, jestli bych jí dala číslo účtu, že by mi chtěla za každý podcast poslat peníze. Tak mi to přišlo hrozně hezké, ale uh, napsala jsem jí, že za, žádné peníze od ní nechci, ale že mi udělá radost, když si udělá radost něčím od nás na e-shopu. A takhle přesně já to vnímám, že tvořím velkou spoustu obsahu zdarma, ale potom ta odměna pro mě je ta, že si třeba u mě někdo nakoupí na e-shopu. Myslím si, že takhle je to fajn. Koukala jsem, že i některé, někteří tvůrci třeba přišli na Patreon, kde si nechávají platit za ten svůj obsah, ale já stále jakoby pro mě je Takové lepší, hezčí to, že ho dávám zdarma a že ti lidé se potom můžou rozhodnout, jestli si u mě koupí něco nebo ne. Je to i taková, dá se říct, důvěra, protože připomíná mi to takové ty uh, obchůdky u silnice, různě v zahraničí. U nás by to nefungovalo, ale v zahraničí, kde je ovoce a zelenina, kterou si můžete vzít, ale dá, necháte tam za ní peníze, tak u nás by asi tam moc peněz nebylo, ale takhle to nějak vnímám a vlastně mi to takhle funguje a přijde mi to fajn. A takhle to funguje v online podnikání. Přirozeně, protože když ten člověk od tebe často něco čte nebo mm, prostě ho bavíš, tak on tě začne mít rád a pak samozřejmě vlastně čerpá od tebe energii a chce ti ji vrátit. A ten způsob je právě to, že si od tebe něco koupí. Uh, myslíš si, že je tedy důležité uh, mít větší množství, dá se říct, uh, ne produktů, ale tím, že člověk přesně vytvoří nějaký produkt. Uh, Třeba nějakou věc konkrétní svojí, potom ještě vytvoří e-book, má třeba nějak, nějaké své kurzy a do toho ještě dělá nějaký obsah zdarma. Myslíš si, že je lepší takhle to své portfolio rozšiřovat? Protože samozřejmě, jak když vydám e-book, tak se pár let bude prodávat, ale potom ty prodeje budou klesat a klesat. Takže asi je potřeba, abych dělala pořád nové e-booky. Tak jaká ta cesta podle tebe, nebo jestli je nějaká cesta, dá se říct, vhodnější, a nebo zase záleží na každém? Mm -hmm. No, když vytvoříš e-book, tak teoreticky on se může prodávat opravdu hodně let a nemusí ty prodeje klesat, protože každý den se rodí nový zákazník. Takže když se potom zaměříš na to, že vlastně jako pořád um, um, rozšiřuješ to portfolio těch lidí, kteří tě sledují, tak ono se to bude prodávat dál. Já jsem vlastně kurz podnikání z pláže vytvořila v roce 2015. Samozřejmě mnozí tenkrát tvrdili, no jo, to bude fungovat jeden rok a jako tím to skončí. A od té doby to ba naopak spíše roste, protože my ten kurz vlastně uděláme jednou za rok, ale potom celý, po celý zbytek roku jako převážně dávám ten obsah zdarma, a věnuju se těm svým klientům a tomu, aby ode mě měli nějakou hodnotu a aby jsme spolu měli hezký vztah. A takže nemusí to být pravidlo, že když vytvoříš jeden digitální produkt, takže by to muselo znamenat, že musíš pořád vytvářet něco dalšího a dalšího. Může to ale znamenat to, že ty sama už nebudeš s tím digitálním produktem až tak spokojená, takže za rok si řekneš, že jo, potřebuju to předělat, což mně se třeba děje, takže každý rok kurz aktualizuju. Uh, takže nějaká práce kolem toho je. Ale samozřejmě uh, další cesta je, že vytváříš nové a nové produkty, protože tě to baví, protože teď tě napadne, že uděláš takovouhle meditaci a teď tě napadne, že natočíš tady tři videa na tohle téma a teďka tě napadne, že napíšeš e-book a prostě tvoříš a sdílíš a pak je samozřejmě funkční to, že ti lidé, kteří o tebe jednou nakoupili, tak si kupují ty další věci a mezi tím ti jiní lidé, pro které ta věc předtím nebyla zajímavá, tak si koupí tady tuhle tu novou věc. Nutno říct, že jako vytvoření e-booku jako takového není jako práce na rok, jo? Když to máš v hlavě a máš v sobě ty zkušenosti, tak ho vytvoříš za dva, tři týdny klidně. Já jsem třeba i svou knihu napsala za pět dní prostě, když to máš v sobě, tak to není jako nějaká, jak bych to řekla, diplomka, jo, nebo něco, co bys psala celý školní rok. A ty se mě ptala, jestli je teda potřeba vytvářet pořád nové a nové věci a jako rozšiřovat to. Já si myslím, že to je prostě volba každého online podnikatele, že někdo to může opravdu postavit celé na jednom digitálním produktu. A mám jednu velmi úspěšnou klientku, která je z 2015 ročníku a ona asi čtyři nebo No, čtyři nebo pět let. Měla pouze jeden jediný digitální produkt, což byl online kurz a ten prodávala vlastně Neměla nic jiného a až si jí uvolnili ruce, někdy v tom roce 2019-2020, tak prostě začala tvořit nějaké jako nové kurzy, ale z té podstaty, že by musela, protože ten první se jí vlastně pořád prodává, ale protože chtěla. Myslíš si, že člověk musí být expert na to, co potom sdílí? Protože ty jsi říkala, nebo jsem to i někde četla, že když je někdo expert, tak potom nazdílí ty své zkušenosti, které pozbíral. Myslíš si, že na to, aby člověk začal s online podnikáním, tak musí být skutečně expert na to, na to své téma? Já myslím, že to slovo expert možná pro některé lidi je takové zavádějící a mají z toho strach, protože se necítí být expertem, protože, jak si sama říkala, tak ta věc je pro ně naprosto přirozená. A je fajn si uvědomit, že v jakékoliv oblasti našeho života jsme někde jako na cestě. Nikdy nejsme úplně stoprocentní hotový expert, který by věděl úplně všechno. A když jsi na té cestě, tak já dám takový příklad. Řekněme, že um, někdo je na Gimplu v prváku a potřebuje doučovat matiku. Ten člověk nepotřebuje úplně nutně experta, nějakého docenta z vysoké školy, který prostě je největší kapacita na matiku v Česku. Protože kdyby tenhle člověk tomu studentovi v prváku to měl vysvětlit, tak oni se vůbec nepotkají protože ten profesor bude mluvit úplně jinou řečí. Ale když to bude někdo, kdo zrovna maturuje, je o pár let starší, tak si spolu můžou sednout a on mu ty svoje zkušenosti předá. A jsou si blíž. A proto teda stačí jako být na úrovni toho člověka, který je o pár kroků popředu a sdílet ty svoje zkušenosti. Nemusíš být nutně ten docent, protože pak už nebudeš mluvit řečí toho svého klienta. A i když už potom seš tak daleko, tak je fajn vždycky si vzpomenout na to, kde jsi začínala a vždycky se snažit mluvit řečí toho klienta, aby ti rozuměl, aby se to dokázala sdílet. Ale určitě není nutné vědět o tom tématu úplně vše. Jako určitě, když nás nějaké téma baví a milujeme ho, tak v něm pořád nějak rosteme a sdílíme dál a dál to, v čem jsme vyrostli. Ale neznamená to, že jako bychom měli začít sdílet až v momentě, kdy jsme úplně hotoví. A ono je taky důležité, jak si zmiňovala ty různé cílové skupiny, protože vím, že je třeba spousta lidí, kteří nebudou sledovat člověka, například, co se týče sebe rozvoje, který jim. Na jednu stranu bude dávat dobré rady, ale na druhou stranu uvidí, že v tom sám tápe, že s, s nimi bude sdílet i ty své negativní vlastně zkušenosti nebo o, ty svoje propady, ale v tom člověku to vyvolá vlastně nedůvěru, protože si řekne: No, tak ona mi říká, jak mám žít, ale vlastně sama o, má takovéhle propady. Ale na druhou stranu jsou lidé, kteří to naopak ocení, kteří zase hmm. ocení tu autenticitu a vidí, že je to vlastně cesta a že vlastně i člověk, který tady říká jak na sebe rozvoj, tak i sám, ale má občas nějaké trápení. Takže věřím, že obě tyhle možnosti mají svoji cílovou skupinu. Hmm. Já si myslím, že jako myslet si, že ten guru, jako ten dokonalý člověk, nemá už nikdy žádné jako trápení, takže to je trošku pást a právě proto tak dbám na to, uh, naučit uh, lidi uh, té autenticitě a tomu sdílení i, té, i těch stínů. Já jsem si spoustu let myslela, že existuje nějaký stav uh, štěstí, kdy už jako nikdy nebudu mít s ničím problém. Nebo jako že už nebudu nic řešit. A já jsem potřebovala zjistit, jak to je. <laughs> a pro mě už od nějaké. Nějakých 13-14 byl takový jako největší guru osobního rozvoje Jack Canfield, autor slepičí polívky pro duši a vlastně objevil se ve filmu tajemství. Ta naše generace o tom pravděpodobně zaváděla spíš než ta nová generace. A jak když jsem potom pár let zpátky měla možnost se s ním setkat a jedna workshop týdenní, takový privátní, tak jsem jela. A hlavní záměr byl, že já jsem potřebovala vědět jestli je někdy smutný, jestli má nějaký problém, jestli se někdy pohádá s manželkou. Já jsem prostě potřebovala vědět, jestli jako někdo, ke komu zlíží celý svět, jako k jedné z vůčích osobností osobního rozvoje, jestli je pořád ještě člověk. <laughs> a zjistila jsem, že ano. A byla to pro mě úleva, vlastně jsem pak začala sledovat i spoustu dalších lidí v nejrůznějších oblastech a vlastně jsem zjistila, že myslet si o někom, že je v tom tématu dokonalý, je past, protože my se pak budeme vždycky cítit nedost dobří a budeme mít pocit, že nikdy nedosáhneme toho, co ten člověk žije. Takže je fajn sdílet i tu temnou stránku a nemusí to být v tom tématu. Třeba jsi v tom tématu už naprosto konzistentní a žiješ to jako dobře, ale to neznamená, že by to vyřešilo všechny problémy tvého života. Takže je fajn být lidská a ukázat těm lidem, že prostě hmm, tohle není jako nějaká ultimátní cesta k totálnímu štěstí. Je podle tebe při online podnikání nebo podnikání celkově mít nějakou dlouhodobou strategii, mít skutečně plán, jak to všechno bude probíhat, anebo to nechat jenom plynout? Protože já se přiznám, že já jsem ten člověk, který to nechá plynout. Já si vlastně nedávám Plány, protože mi většinou nevychází, a potom jsem z toho nervózní. Takže pro mě to úplně vhodné není, ale dovedu si představit, že někdo by zase bez dlouhodobé strategie nedokázal fungovat. Tak co si o tom myslíš? Mm -hmm. Já myslím, že to je opět o člověku. Uh, pokud budu muž nebo budu žena s takovou tu jako hodně mužskou energií, která jde za svým cílem, tak pak je určitě dobré mít plán. Já jsem to tak možná kdysi měla, ale teď to mám tak, že jako v tom spíše plynu. Je v tom i určitá nějaká moje potřeba svobody. Ta svoboda je pro mě taková úplně jako klíčová, klíčový element mého života. Takže mít nějaký plán to pro mě znamená jako vzdát se té svobody, protože pak už musím dodržovat ten plán. A já jsem zkušenostmi v podnikání za ty roky zjistila, že je dobré mít třeba načrtnutou tu cestu, ale nelpět striktně na tom, že to musí být přesně podle toho. Protože ten život nám často do toho začne přihazovat jako lepší příležitosti. I když jako my je nevidíme, my si myslíme, že je to překážka, ale... Když využijeme ty příležitosti, které nám vlastně jako narušují ten plán, tak díky tomu to podnikání dokáže vyrůst mnohem lépe. Navíc spoustu věcí bychom vůbec nenaplánovali. Já bych nikdy nenaplánovala svoje podnikání tak, jak vypadá dnes. Tohle nebyl můj plán ani cíl, ani bych si to nedokázala představit. Ono se to prostě postupně stalo. Postupně to jako dorostlo tady do toho stavu. A tak já mám radši takové plynutí, podobně jak říkáš ty, jakože se ty věci dějí a já je sleduju, to neznamená, že bych jako nedržela směr nebo ty hranice toho, kam to plyne, ale spíše se tak raději nechávám překvapit životem. Ty uh, jsi zde zmiňovala, zmiňovala to, že uh, to podnikání může růst. Uh, myslíš si, že uh, je potřeba mířit stále výš a výš, to znamená stále růst a růst? Protože třeba pro mě, uh, když jsem, já jsem vlastně od 18. brigádně pracovala v obchodě s oblečením, v Promodu tady v Praze, každý den jsme museli zapisovat uh, obraty, košík a tak dále. A. Vždycky to muselo být lepší než ten rok předtím. Když to bylo stejný nebo horší, tak jsme dostali strašně vynadáno a vždycky to každý rok muselo být lepší. Ale samozřejmě takhle to nešlo do nekonečna. Myslím, že už ty obchody tady ani nejsou, nebo nejsem si jistá. Co si myslíš o tom, o té potřebě stále za každou cenu do nekonečna růst? Já si myslím, že to je takové mm, trošku zbytečné vydávání energie. <laughs> Samozřejmě pokud by člověk měl nějaký cíl, ke kterému musí dorůst a bude to trvat 20 let, jakože prostě já nevím, chceš mít na určitě 100 milionů a chceš tomu dosáhnout skrze tady tohle své podnikání, tak pak budeš muset asi růst. Ale pokud chceš žít nějakým svým vysněným stylem života, tak pak je fajn si v určitém momentě říct, hele, tohle už je ono, já už to žiju. A já už nepotřebuju, aby to podnikání jako mělo o 50% větší obrat než před dvěma lety, nebo nepotřebuju věnovat všechnu energii tady. Samozřejmě na začátku to budeš dělat. Někomu to bude trvat rok, někomu to bude trvat třeba tři roky nebo pět let, ale je dobré včas rozpoznat, jakože a teď už je ten jako bod, kdy se v tom cítím dobře, a nepotřebuju jako do nekonečna vymýšlet nové a nové a nové věci, pokud mě to nebaví. Teď jsem tu větu formulovala uh, správně. Pokud mě baví pořád růst a vymýšlet ty nové a, nové a nové věci, pokud tohle je ta moje seberealizace, tak ano. Ale m -m, myslím si, že není to úplně pořád potřeba. Já jsem ze začátku podnikání měla v hlavě jakousi takovou past, <laughs> že jsem byla naučena makat. Uh, že jsem měla pocit, že musím pořád makat. A i když už jsem jako viděla, že vlastně nemusím, tak já jsem neuměla zastavit. Jsem neuměla jenom tak jako si sednout a Dát si kafe a koukat jako na zahradu. Jsem potřebovala mít pořád nějakou akci a měla jsem vlastně pocit viny, že nemakám na tom svém podnikání, i když už to vlastně nebylo potřeba. Takže mě muselo pak zastavit tělo, abych si uvědomila, že to přece funguje i bez toho, abych nemakala pořád a že přece takhle jsem to vždycky chtěla a, a že jenom ta moje hlava jako jela na nějakou setrvačnost a neuměla z toho vystoupit. Takže abych zhrnula to, na co se zptala. Růst je fajn za předpokladu, že si to užíváme a že nás to baví, ale v okamžiku, kdy uh, už je to takový workoholismus nebo pracujeme na nějakou jako, setrvačnost nebo protože jsme se to takhle naučili a musíme, tak pak je fajn si to trošku zrevidovat. Když se vrátíme ještě zpátky k reklamě, k propagaci různých služeb a produktů na internetu, tak máš třeba i zkušenost s pomocí influencerů a pokud ano, nebo i třeba z pozice pozorovatele, tak myslíš si, že například, když je produkt a služba vidět u velkého množství influencerů, což často ty firmy chtějí, tak to je není naopak třeba na obtíž, protože tam se ztrácí ta autenticita. Já myslím, že to záleží na cílové skupině, protože jsou nějaké mainstream produkty, které uh, chce mm, ta masa. A pak je samozřejmě žádoucí, aby to vidělo, aby to vidělo co nejvíce lidí. A aby to bylo u většího množství influencerů, kteří cílí na tu masu. Ale pokud jsi influencer, který cílí na, nebo kterého sleduje. Řekněme, nějaká velmi specifická cílová skupina, tak pravděpodobně nebudeš propagovat třeba IKEA, jo? <laughs> protože to se jako neprotína. A myslím si, že není na škodu, nebo určitě cesta růstu na Instagramu i na Facebooku je skrze influencery, ale v tom smyslu, že oni sami chtějí a mají s tím tvým produktem zkušenost. Um, a když mají tu zkušenost, tak samozřejmě řeknou, hele, tohle je super. A sdíleli by to i tak, sdíleli by to, i kdyby se jim za to nic nedala. Já mám pár kamarádek dnes už, původně klientek, které každoročně, když je kurz podnikání z pláže, tak mi pomáhají s tou propagací, sdílejí svoji zkušenost, sdílejí to ve story, zmíváme jako hosty na webináři. Ty ženy se určitě dají považovat za influencery, a, a samozřejmě já jim za to dávám nějakou provizi, ale není to ta spolupráce na bázi, dobrý den a tady mám produkt, nechtěla byste ho propagovat, ale oni, jim to změnilo život a oni jsou z toho natřené a prostě chtějí to dílet a já jsem samozřejmě ráda, protože tím rozšíří um, to portfolio těch lidí, kteří potom se dozví o podnikání z pláže a protože samozřejmě věří mm, tomu člověku a tak ta důvěra z toho člověka, z toho influencera se přenese na mě. A takhle by to mělo fungovat. A myslím si, že možná si tohle někteří influenceři úplně neuvědomují, že oni vlastně mají nějaký vztah s tím svým sledujícím, s tím svým fanouškem. A tím, že něco sdílí, tak přenáší svoji důvěru v tu věc. Na toho člověka, ale pokud s tou věcí nemají osobní zkušenost a dělají to jenom pro peníze, tak můžou velice snadno uh, o tu důvěru toho člověka přijít. A až pak opravdu budou chtít něco prodat, až to bude něco jejich, něco za čím si stojí, tak ten člověk už jim nebude věřit. Takže myslím si, že v tomhle smyslu je velmi důležité vybírat si, co budu propagovat. Uh, jestli si zatím absolutně stojím, jestli tohle stojí něco, jako čemu věřím. A pak ano, pak. Pak to budu sdílet. Ale pokud ne, tak uh, bych si poškodila svoje vlastní jméno. Já myslím, že spousta lidí má takové zkreslené představy o tom, co to vlastně podnikání je. A ještě kor podnikání z pláže. Uh, nejspíš si myslí, že skutečně. Třeba měsíc budou pracovat, potom odjedou na tu pláž a tam budou kontrolovat ty objednávky. Ale jak je to ve skutečnosti? Jak vypadá takový uh, normální den podnikatelky z pláže? Mm -hmm. Asi záleží na fázi podnikání. Uh, já už to mám dneska tak, že v období, kdy nám běží ten hlavní kurz, uh, řekněme od ledna do března, tak uh, pracuju pár hodin denně. Uh, tři, čtyři hodiny denně a po zbytek roku se věnuju hlavně tomu, že teda vytvářím příspěvky na sociální sítě, dělám živá vysílání uh, a tak dále. No, uh, dříve to tak samozřejmě nebylo, takže prvních pár let jsem pracovala více nebo ta fáze, kdy třeba tvořím online kurz, uh, tak uh, zabere klidně 10 hodin denně, několik měsíců, protože do toho musíš dát opravdu hodně energie, do toho to všechno vymyslet, napsat, natočit. Takže záleží, v jaké fázi toho podnikání seš. Takže ano, může to vypadat tak, že na pár měsíců odjedeš někam na pláž a neděláš nic moc. Ale určitě bych si tohle nepředstavovala v prvních letech online podnikání. Co je na online podnikání hezké, je, že si můžeš volit ten čas, takže ty můžeš jít na tu pláž a tam být celý den s dětma, pak je dát spát a potom třeba od 8 do půlnoci psát článek nebo dělat mailing nebo si nastavovat facebookovou reklamu a prostě tvořit v tenhle čas, protože ti to takhle vyhovuje. Nebo můžeš prostě celý týden si užívat to, že je hezké počasí, pak o víkendu prší, tak dáš děti k babičce a dva dny makáš od rána do večera. Takže tohle je na tom hezké, ta svoboda. A myslím si, že každý online podnikatel bude mít ten režim dne trošku jiný. Já většinou, když jsme doma a když jedeme v takové, řekněme, naší každodenní rutině, tak pracuju tak tři hodiny, tři až čtyři hodiny, pokud je něco, co mám v plánu zrovna vytvářet. A většinou je to tak tři až čtyři dny v týdnu. A když cestujeme, tak většinou tvořím jenom příspěvky na sociální sítě a stories a to mi zabere. To si možná taky jako hodně lidí myslí, no jo, tak tady nějaký příspěvek a tady jako je pár vět, ale já ten příspěvek píšu třeba půl hodiny, že jo? nebo když nahrávám stories, tak to, to co se někdo prokliká za pár sekund, tak samozřejmě neví, že zatím je třeba hodina jako toho, že vyberáš ty fotky, napíšeš k tomu popisky a uděláš jako ten příběh. Že? A, takže tohle by se dalo taky považovat za práci. Já to dělám tak nějak jako v pohybu. Myslím si, že to je teda o tom, jak si to každý nastaví. Můžeš pracovat a mít své online podnikání nastaveno tak, že budeš každý den pracovat 8 hodin, můžeš to mít nastaveno tak, že budeš pracovat 3 dny v týdnu, 4 hodiny. Je to je to cesta taková, no? Co se týče tedy toho, jak vypadá ten běžný den, tak už to lidé asi chápou, ale. Kde mohou mít taky zkreslené představy, je to, kolik budou vydělávat. Hmm. Uh, asi to není tak, že by každý, kdo projde tvým kurzem, uh, si stal najednou milionářem. To rozhodně ne. jak to tedy je. To ani neslibuju. Um, myslím si, že každý má představy o tom, kolik chce vydělat a kde je ta jeho meta jiné a někdo ty představy ani nemá. Um, takže. Um, záleží na tom samozřejmě, kolik energie do toho dáš. Nemůžeš čekat, že prostě budeš vydělávat miliony, když prodáváš e-book za tři stovky. Takže k tomu vede taky nějaká cesta, protože můžeme začít skrze e-book a ten příjem může být ze začátku třeba v prvním roce 10 tisíc měsíčně a začne ti to pokrývat nějaké náklady, čas toho třeba investuješ do reklamy, do toho, aby rostla, ta tvoje fanouškovská základna. A pak třeba vytvoříš online kurz, který už stojí pár tisíc. A samozřejmě Tady už je zase větší potenciál uh, toho, uh, toho výdělku. Uh, takže těch, uh, těch jestli je zatím nějaká matematika, je, je potřeba si uvědomit, že jako není reálné, nebo kolik bych musela prodat e-booků měsíčně, abych vydělala půl milionu měsíčně, jo? když by ten e-book stál třeba pětistovku a kolik musím prodat třeba online kurzu. Takže je dobré si udělat tady tuhle z tu matematiku. Pak je fajn říct, že jako ne každý touží uh, hned potom, nebo ne každý je připraven na to, jako vnitřně, aby vydělával třeba 100 000 měsíčně. Prostě každý má ten finanční termostat trošku někde jinde, takže pro někoho je mega úspěch, když kde svůj mateřské má najednou 5 tisíc měsíčně navíc. Já jsem to tak na začátku měla taky, a když jsem prodala svůj první e-book uh, za 690 korun, Uh, někdy v únoru 2013, tak jsem si říkala, wow, to funguje, já jsem prodala jeden e-book a kdybych jich prodala deset, tak to bych zaplatila uh, nájem za ten náš Havířovský byt. <laughs> Protože tak nějak ten nájem tenkrát stál. A to byla ta moje meta. Já jsem chtěla nějaký jakože pasivní příjem, uh, který by mi vygeneroval nějakou malou část. A to byl ten můj úspěch, jakože pár tisíc měsíčně. A já, Měla jsem pocit, že to funguje, ale pro někoho jiného by prostě 6 tisíc měsíčně byl absolutní fail. Takže říct, jako kolik lidí je úspěšných nebo kdo je úspěšný, je velmi těžké, protože každý má ten úspěch definovaný nějak jinak. A uh, taky jako rosteme, samozřejmě nějak, já bych se ani ve snu v té době toho prodeje, toho prvního e-booku nepředstavila, uh, kam to moje podnikání z pláže vyrostá, že opravdu díky tomu jednou budu žít tím svým vysněným uh, životním stylem. A ty jsi se mě ptala, kolik. Um, aby lidé měli tady představu. Jo, aby lidé měli představu. Ne, ne, nebudou mít no, milionáři. Uh, Nebo třeba vůbec nebudou milionáři. Uh, vůbec třeba, ano. Uh, je to samozřejmě o tom, kolik do toho projektu dáš, kolik do toho dáš energie, jak moc tomu věříš, jestli opravdu chceš, aby z toho bylo podnikání, nebo jestli ti stačí, že to bude těch pět tisíc měsíčně, nebo těch deset tisíc měsíčně, kde máš ten finanční termostat, což postupně jako vlastně lidi zjistí, až jako v průběhu toho podnikání, že vlastně jako zjistí, že jim mají třeba nějaký bloky kolem peněz, a musí si to trošičku jako v sobě uh, polečit, aby se to jejich podnikání trošku pohlo, a samozřejmě část lidí začne vydělávat během třeba prvního roku nebo během dvou, tří let a opravdu se to jejich online podnikání otočí do milionů. Pro část lidí to jsou desetitisíce nebo vyšší desetitisíce a jsou s tím spokojení a je to přesně to, co chtěli. Někdo tomu opravdu věnuje obrovské množství času. Já třeba v těch prvních letech jsem na to moc čas neměla, takže jsem tomu věnovala třeba jeden den v týdnu. Ale samozřejmě adekvátně tomu jsem vydělávala třeba okolo 20-30 tisíc uh, měsíčně, uh, což bylo super, samozřejmě. Jako to, to bylo něco, co mi v té době připadalo úžasné. Ale je určitě fajn říct, že uh, velká část lidí bude v tom prvním roce vydělávat třeba těch 10 tisíc. Pokud to dotáhnou do konce, pokud projdou skrz. Uh, ty, řekněme, překážky, které na tom startu stojí, pokud jako to zvládnou, udělat si ten web, udělat ten digitální produkt, zautomatizovat si to a vytrvají u toho, tak pak prostě budou vydělávat uh, část a někdo třeba vůbec ne. A uh, bude mu to trvat mnohem déle, protože to třeba bude potřebovat nějaké jako proměny, bude potřebovat i proměny jeho samotného, aby to jeho podnikání vyrostlo. Uh, já vím, že tahle otázka míří k takové otázce, jako kolik lidí teda uspěje. A to je, nebo jako takhle to, to trochu vyznívá. A to je velmi těžké říct, protože pro každého ten úspěch je někde jinde. Pro někoho ten úspěch je v těch penězích, pro někoho je v tom, že má tu seberealizaci. Mě spousta žen píše, jako hele, mě to ještě nevydělává, ale já jako, já jsem tak jako rozkvetla a tak se jako cítím uh, Víc být sama sebou, nebo našla jsem svoji kreativitu, nebo já mám konečně web, wow, jako to je můj největší úspěch. A vlastně cítí ten úspěch v té kreativitě a v té seberealizaci. Nikdo jiný zase se naučí skrze toho různé dovednosti. A pak ty dovednosti přetaví do toho, že to třeba začne dělat pro nějakou firmu. A vlastně se posune v těch svých profesionálních dovednostech a cítí ten úspěch v tom, že já si nemyslím, že každý, kdo se pustí do online podnikání, musí nutně být úspěšný online podnikatel, ale může v tom najít nějaký dílek skládačky toho svého životního úspěchu. A nebo třeba i při výdělech ke svému zaměstnání. Pokud samozřejmě do toho nemusí dávat velké množství energie, ale už to pak vlastně je to pasivní příjem taky těch 10 tisíc měsíčně. I jako taková dá se říct, záchrana v případě, kdy přijdou nějaké nečekané události, jako třeba COVID, který nám třeba znemožní docházet do toho zaměstnání, tak je skvělé i mít nějaký, nějaký stálý příjem. Jak tedy najít balans mezi volným časem a podnikáním, protože pokud člověk je zvyklý, ať už začne podnikat po škole a nebo ze zaměstnání, tak je zvyklý na nějaký režim, na to, že někam musí v určitou dobu přijít, musí tam nějakou dobu být a musí něco dělat. Což samozřejmě, když člověk začne podnikat, tak je to nebo aspoň pro mě to byl takový pád do neznáma, protože mi vlastně nikdo neurčoval, co mám dělat a já jsem měla problém v tom, že jsem buď dělala hodně, anebo nedělala nic. Takové buď všechno nebo nic. Tak jak najít ten správný balanc. Mm -hmm. No, myslím si, že to je jedna z výzev každého, kdo začne pracovat sám na sebe. Nejenom v online podnikání. Já vlastně v kurzech v těch prvních krocích lidi vedu, takže oni mají každý den úkol a ví, co mají dělat. Ale samozřejmě pak, když tohle to skončí a jsou hození do neznáma, tak spousta lidí se ocitne v takovém nějakém vzduchoprázdnosti, tím, že jako, o, o, co mám dělat teď. A určitě je fajn dát si v tomhle nějakou strukturu. Já jsem to třeba dlouhodobě neměla moc ráda, protože jsem takový tvůrce, že jako když mě něco napadne, tak teď to udělám a uh, nemůžu čekat na čtvrtek, protože čtvrtek je ten den, kdy zrovna jako dávám příspěvky. Jo? Ale někomu to může uh, pomoct, že si řekne: každé pondělí uh, vysílám živě, nebo každou, každý čtvrtek dávám příspěvek. Jednou za 14 napíšu článek. Někdo má tu strukturu rád a pokud jsme na to zvyklí, tak je fajn si dát tak být jako sám sobě, šéfem a dát si ten úkol. A mě to taky pomáhá, když vím, že dlouhodobě chci něco někam posunout, tak si sepsat ty kroky, které chci udělat, a prostě si je odškrtávat. Mě to dělá dobře, jako, že odškrtnu, jako mám to hotovo. A jak najít balanc? Samozřejmě spousta lidí se zasekne v tom, že pak jako dělají a dělají a dělají, protože ten to-do list je nekonečný. Já myslím, že to je otázka času. Mě v tom docela pomohlo moje tělo, <laughs> když mi začalo říkat, jako, že už ne, že, že už dost. A vlastně mě to úplně zastavilo. Tak jsem postupně zjistila, že je lepší si to ordinovat předem, že nemusím čekat až na ten totální kolaps, ale že je dobré si ordinovat i. Mm, ty dny, kdy dělám něco jiného. Takže i v době, kdy jsem toho měla hodně, nebo když jsem měla hodně nápadů a chtěla jsem hodně tvořit, tak jsem pracovala třeba pondělí, úterý, a pak ve středu jsem měla nahory, a pak jsem třeba pracovala ve čtvrtek. Prostě dala jsem si do toho nějaký systém a to si myslím, že je dobrý. Jedna věc je tedy rozjet podnikání v Čechách, ale druhá věc je potom rozšířit své pole působnosti do zahraničí. Máš i s tím zkušenost a můžeš i těm, které to zajímá, poradit, jak na to. Zahraničí digitální podnikání nebo online podnikání samozřejmě funguje delší dobu a je rozšířenější. Takže v tomhle smyslu je tam samozřejmě větší konkurence, větší požadavky na kvalitu. A uh, zároveň je tam širší cílová skupina. Um, myslím si, že pokud někdo se pustí přímo do toho podnikání, řekněme v angličtině nebo v nějakém jazyce, uh, tak uh, ten postup bude velice podobný, jako v češtině. My jsme třeba podnikání z pláže přeložili do angličtiny, ale jsem zjistila, že vlastně já nemám energetickou kapacitu na to, abych obsluhovala celý další trh. Ono se to zdá jako jednoduché, že ty stejné příspěvky, které píšu v češtině, tak si přeložím do angličtiny nebo mi je někdo přeloží a budu to prostě sdílet. Ale ono mm, zatím celým je ještě něco, co není vidět. Nějaké jako pole energetické, které jako držíš a které jako dokážeš zvládnout. A já jsem vlastně zjistila, že aktuálně v tu danou chvíli jsem neměla úplně to pole na to, abych ho rozšířila ještě jako tam a ještě do toho se teda starala o několik dětí a ještě jo, cestovala a dělala něco. Takže jsem si řekla: Hele, tady anglický trh, OK, někdy v budoucnu. Ale funguje to po té technické a marketingové stránce velice podobně. Já totiž, když jsem i v zahraničí, zejména v Austrálii, kam často jezdíme, tak tam občas si přivezu knížku, nebo jsem ukazovala i ten náš program a ti lidé tam z toho byli strašně nadšení a všichni říkali, ježiš, to přelož do angličtiny, to by bylo úplně úžasné, to by všechny zajímalo. A já jsem Vlastně o tom přemýšlela, potom jsem si říkala: No jo, ale za tím úspěchem stojí třeba pět let mojí neustálí každodenní práce. A z toho důvodu ty lidi mi důvěřují, a potom si třeba ten produkt, tu knižku nebo ten program koupí. Ale kdybych si měla představit, že tu samou energii a tu stejnou práci dávám ještě do té anglické verze, aby fungovala alespoň stejně dobře anebo líp, protože ten trh je daleko větší v té angličtině. Jako v té češtině, tak je to pro mě nepředstavitelné a vlastně z toho důvodu jsem, z toho sešlo, protože samozřejmě přeložit knížku do angličtiny je jednoduché, ale najít pro ní zákazníka někde v zemi, kde o vás v životě neslyšeli, tak to už je velký oříšek. Je to tak, souhlasím. Já jsem ze stejného důvodu vlastně, když jsem byla na, na tom workshopu Jacka Kenfielda, tak taky všichni byli z toho nadšení. Já jsem tam i tenkrát nechala tu knihu přeložit, protože jsem mu ji chtěla dát. <laughs> Takže jsem měla jako nějaké výtisky v angličtině. A chvilku jsem měla to nadšení, že to udělám celé anglicky, ale pak přesně z toho důvodu, jako té kapacity a toho, o čem jsme mluvili dříve, jestli je potřeba neustále růst, jsem si řekla, hele, já to nepotřebuju. Mně stačí tohle, já tady mám pořád ještě hodně práce, pořád je tady ještě hodně lidí, kterým to chci předat. A prostě ten československý trh je pro mě dostačující v tom smyslu, že se to setkává s tou mojí energetickou kapacitou. A až budu mít pocit, že to chci předávat dál, tak potom, OK, ale v tu chvíli prostě jsem cítila, že by to bylo moc. No. No je zase druhá věc i to, když je třeba ten projekt založený na té osobnosti, tak v tom zahraničí je jiná mentalita a třeba co se týče těch různých kurzů nebo workshopů právě na podnikání, tak já když vidím upoutávky, tak třeba pro ty Američany nebo pro ty Angličany, oni mluví úplně jinak. A pro mě, kdybych já na to koukal, jak si řeknu, pane bože, no to je jako, jako hrozný. Mančel můj to předváděl, než si dorazila, protože jsem si z toho dělala strandu, on říkal něco jako, že a jenom pro vás po omezenou dobu můj kurz není za 900 dolarů, ale za 899. Jo, a o, ty kdyby si mluvila vlastně tak, jak mluvíš k těm Čechům, kteří na tohle asi úplně zvědaví nejsou, tak by si třeba o, v tom zahraničí ty lidi nezaujala, protože by jim to přišlo zvláštní, proč jako jim to takhle prostě neprezentuješ. Takže si myslím, že i ta mentalita u těch lidí, Zajména, když je to založené na té osobnosti, tam hraje taky velkou roli. Může to být, může to být i takhle. Samozřejmě, můžeš cítit, nebo mohou nás poslouchat lidi, kteří jako cítí: Hele, já to chci, ale předat, já to chci předat prostě dále, já chci, ať o tom ví celý svět. Uh, a určitě, jako vždycky, tam nakonec, i když budeš divná, um, jako třeba Vimhov a budeš prostě v něčem, jako že hodně lidí si řekne, jako wow, tak tohle je jako dost divné, nebo tenhle člověk je, jako je dost divný, tak nakonec prostě zaujmeš, protože ta cílová skupina tam bude. Ale otázka je, jako jestli chceš, jestli cítíš, že na tohle to máš kapacitu a tohle to chceš dělat. Já teda i mluvila o konkrétní věci, která se mi vybavila, to ta, že moje kamarádka Hanka Valášková, která dělá RTT terapii a která je certifikovanou terapeutkou, dělala kurzy u Marisy Pír, právě Britky, tak je tam učili jakoby jakým stylem ty hypno nahrávky, audio nahrávky dělat a potom, když to ta Hanča na mě zkoušela, jsem si říkala, že to je hrozný, to je prostě tak strašně jako no, afektovaný, že mě to ruší při té hypnoze, ale když to poslouchám od té angličanky, jak mi to přijde trošku přirozenější, ale stejně mi to furt jako vadí. Ale potom, když ta hanča tím svým jako jemným hláskem, takovým, je to trošku monotónnější než, než třeba ta Marisa Pír mi to namlouvá tu hypnozu, ty říkáte, hně to je úplně dokonalý. Vůbec se nesnaš napodobovat uh, tu Marisu, protože ty to pro tenhle trh děláš prostě skvěle. Takže je i, si myslím, důležité, pokud se někdo inspiruje v zahraničí, tak ale brát ohled na to, že u nás to úplně nemusí asi fungovat úplně stejně jako třeba v Americe nebo v Anglii. A nebo klidně ze začátku tou cestou jít, ale postupně, protože vždycky na začátku jako je snadnější kopírovat to, co se naučíme a až když to chviličku děláš, tak se v tom postupně usadíš a najdeš v tom sám sebe. Takže Tohle se to taky s tím se setkávám v kurzech, že spousta lidí třeba na začátku se učí napsat svůj příběh. A teď to napíšu podle nějakého zadání, které já jim tam dám, protože spousta lidí neumí vůbec psát nebo se v tom necítí. Takže je jednodušší dostat šablonu, do které to doplníš. Ale pak spousta lidí řekne, No jo, ale já to nechci mít jako stejné jako všichni ostatní. A to je v pořádku, protože hmm, až když to takhle jako napíšeš, tak pak jako postupně, jak už píšeš, tak zjistíš, jako, a tady bych to napsala, tak a najednou v tom jako najdeš sebe sama, nebo si to přečteš po měsíci a řekneš si, hele, tady tohle přepíšu. Ale vlastně na tom úplném začátku potřebuješ toho učitele nebo někoho, kdo ti dá nějakou radu, nějakou cestu. Ty to zkusíš. A pak třeba přijde někdo, kdo ti dá takovouhle zpětnou vazbu, a postupně se do toho uvolníš a začneš být více sama sebou. Jeden z dalších dotazů našich sledující je to, kolik zemí si při podnikání na pláži, podnikání online, procestovala. Mm -hmm. uh, nevím přesně, kolik v průběhu samotného podnikání z pláže. Za celý život jsem jich napočítala 43, uh, takže mám ještě co dělat. Jak no. to je nejoblíbenější? Hmm, nemám úplně jednu nejoblíbenější. Ono to je často tak, že z nějaké země jsem absolutně totálně nadšená a pak přijde nějaká další. a jsem z ní zase jako absolutně totálně nadšená. Takže uh, letos jsme byli v Tanzánii, takže uh, Tanzánie je uh, naprosto úžasná. Uh, miluju Nepál, Bután a tady tyhle uh, buddhistické krajiny, Tajsko. a tam jezdíme velmi rádi. Uh, celkově mám ráda takové země, ve kterých se žije um, ještě. Takovým autentickým, původnějším způsobem života, kde je to ještě takové trošku pomalejší a přirozenější, hodně mě to inspiruje. Ale zároveň mám ráda hezkou krajinu, takže z těch evropských zemí uh, mám ráda i tady jako Itálie, Rakousko, Island, Norsko, tady ty severské země, taky. Hmm. Uh, máš zhruba představu, kolik absolventů tvého kurzu podniká online na full time, kolik skutečně uh, v tom. Začalo a pokračovali a stále, stále podnikají. A uh, můžeš nám třeba i některé úspěšné projekty prozradit, mm -hmm. které tedy vznikly na základě mm -hmm. toho tvého kurzu? Nemám nějaké přesné číslo, protože samozřejmě ne každý mi dá zpětnou vazbu a nevím o každém člověku, jestli to dělá na full time nebo to dělá uh, k práci, k materské a tak dále. Těch lidí jsou samozřejmě stovky a uh, podívat se na ně můžete na plážovnici.cz. Oni se začali říkat plážovníci, <laughs> tak jsme v roce 2020 udělali katalog, kde si člověk prostě může vyhledat to téma, které ho zrovna zajímá, ve kterém potřebuje pomoc nebo se nějakým způsobem posunout a tam najde nejrůznější lidi. Nejsou tam samozřejmě ještě všichni, ještě jsme nestihli ten katalog úplně celý jako dokončit, ale už tam je pár set projektů z těch úspěšných plážovníků nebo z těch, které mě třeba teďka napadají, tak určitě Tereza Kramerová, která byla hostem ve tvém podcastu, tak zítra zase dorazí. <laughs> tak Terka vlastně prošla podnikáním z pláže v roce 2015 a stali se z nás kamarádky a patří k lidem, kteří krásně to svoje know-how a ten svůj dar dokázali přetavit do digitálního podnikání v rámci osobního rozvoje, Uh, další, uh, třeba Magický ženská, uh, Míša uh, Měřínská, nebo projekty, které mě napadají, Škola zveselat, například Jára Bednářová, která uh, pomáhá uh, rodičům, prvňáčkům, druháčkům, aby se ze školy nezbláznili, nebo Markéta Malátová, o té jsem mluvila v průběhu, že vlastně měla spoustu let ten jeden digitální produkt na fyzioterapeutka a má online kurz, který pomáhá lidem zbavit se bolestí pohybového aparátu, vyprošťovák se to jmenuje. Takže to je teď pár lidí, kteří, kteří mě napadli, ale těch lidí jsou stovky. Já dělám taky rozhovory s některými, takže na, na blogu nebo na YouTube nebo na Spotify, na různých kanálech jde najít rozhovory s plážovníky z nejrůznějších tématů a inspirovat se, v jakých nejrůznějších oborech to podnikání jde dělat a taky jak každý to vlastně nakonec uchopí trošičku nějak jinak a že těch cest je spousta. No a pro nalezení vlastního plážovníka teda doporučuji plážovnici.cz. Ono je samozřejmě skvělé mít nějaký pasivní příjem ve formě tedy online podnikání nebo nejenom pasivní, ale co si budeme povídat, být neustále vidět, ať už ve formě tedy na sociálních sítích nebo, nebo jinak v tom online světě je velmi vyčerpávající a s, Dělat to několik let v kuse, to chce pořádnou dávku nejenom vytrvání, ale i odvahy. Já sama už jsem si několikrát říkala, že bych raději přišla do světa offline, který mi přijde stále jednodušší než ten online. A vlastně z dlouhodobého hlediska je to můj cíl být offline. Máš mezi absolventy tvých kurzů i. Takové lidi, kteří podnikali online, byli vidět, byli na sociálních sítích, ale vlastně došli k tomu, že jim je offline lépe? Mm -hmm. Spíš znám lidi, kteří jako nikdy nezačali být vidět na sociálních sítích. Třeba ta zmiňovaná Markéta, fyzioterapeutka, uh, tak ta prostě má blog, má tam nějaké články, jede jí nějaká facebooková reklama, ale rozhodně nefunguje tím způsobem jako my, že by každý den dělala nějaké příspěvky. Vůbec jako tímhle způsobem není vidět. A takových lidí znám více, o, v tom je fajn, že si každý najde tu svoji cestu. Druhá věc je, že fajn na online podnikání je, že ty věci jdou recyklovat a naplánovat. Takže já jsem měla období, kdy jsem věděla, že prostě pár měsíců jako nechci to dělat. Tak jsem si na dva dny sedla, vzala jsem různé příspěvky jako z minulosti, články, naplánovala jsem si to na těch několik měsíců pro sebou, před sebou a ono se to publikovalo samo a já jsem prostě na ty sociální sítě nešla. Taky mi vám období, kdy se mi prostě nechce, takže třeba měsíc, dva, jako nezdílím a nedělám nic, protože se mi prostě nechce. A to si myslím, že je hezké na tom online podnikání. To je zase ta svoboda, že prostě, když se ti nechce, tak to prostě neděláš a můžeš si to dovolit, můžeš si dovolit vypnout. A není to tak, že když máš maserské má studio a každý den potřebuješ odmasírovat 10 lidí, abys měla peníze, tak nemůžeš vypnout když ti není dobře, nebo jsi těhotná, nebo po porodu, a nebo prostě máš tady tyhle ty fáze života, kdy potřebuješ vypnout, tak ti vypnou příjmy, ale v online podnikání to tak nemusí být, protože ty můžeš vlastně nastavit ty automatické procesy tak, aby to pořád za tebe jelo a nikdo nevěděl, že tam vlastně na té druhé straně nejsi. Můžeš mít i lidi, kteří prostě budou místo tebe reagovat, nebo řešit nějakou zákaznickou podporu, k čemu já jsem třeba musela dospět, protože několik let mě absolutně zahlcovalo to, že jsem strávila třeba tři, 4 hodiny denně odpovídáním na e-maily. Takže to už téměř nedělám, nebo dělám to jenom jako na některé e-maily, které jsou opravdu určené mně, ale pokud se jedná o obecné věci, tak postupně jsem si rozšířila svou komfortní zónu od tým lidí, což byl pro mě takový taky Řekla bych náročný krok. A taky jsem ráda, když můžu být offline. A myslím si, že být online podnikatelem to umožňuje, že prostě ta cesta tady je, pokud to je cíl člověka. Nenapadá mě vyloženě, no vlastně napadá. Moje kamarádka Alice Kirš byla autorka projektu Ženy žena, velmi úspěšný projekt ve své době. A jednoho dne se rozhodla, že už jí to stačilo, že už jako nemůže a vlastně úplně ten projekt ukončila, uzavřela se a teďka už dva nebo tři roky jako není. Ale stejně čas od času se vrátí na sociální sítě a uh, jako sdílí, ale spíš jenom proto, že chce, ale nemá už zatím jako nic. Takže to je asi jediný člověk, který mě aktuálně napadá, který to udělal jako úplně radikálně. Pokud to naše dnešní povídání někoho zaujalo a chtěl by třeba vyzkoušet ten tvůj online kurz nebo webinář, tak co od něj může očekávat? Jak to probíhá? Kolik času to zabere a co v něm najde? Já mám těch kurzů několik. Ten základní kurz podnikání z pláže, o kterém jsme tady mluvili, probíhá vždycky od konce ledna zhruba do konce března a trvá. 10 týdnů je udělaný formou videí a textů, to znamená, že člověk dostane přístupy do členské sekce a každý den se mu uvolní nová lekce s nějakým úkolem, který udělá a postupně v průběhu toho kurzu si nastaví všechno, co potřebuje k tomu, aby odstartoval své online podnikání. To znamená, vytvoří si svoje webové stránky, začne psát blog, naučí se jak na to, udělá si nějaký magnet zdarma pro klienty ve formě třeba e-booku zdarma, naučí se pracovat s e-mail marketingem, se sociálními sítěmi. A vytvoří ten digitální produkt a celou automatizaci prodeje. Tohle to se dá zvládnout za těch 10 týdnů. A součástí je i Facebooková skupina, kde v průběhu toho kurzu já mám i tým technických podporovatelů, takže když to někomu nejde nebo si s něčím neví rady, tak jsou tam lidé, kteří s tím pomůžou, což je určitě super. A Vždycky je tam taková fajn podporující atmosféra. Když jsem kdysi začínala s online podnikáním, tak jsem úplně neměla nikoho, kdo by mi dal zpětnou vazbu. A takhle, když jsou v kurzu stovky lidí, tak oni se podporují navzájem, když někdo jde do nějakého propadu nebo má pocit, že mu něco nejde nebo že něco není dost dobré. Tak tam jsou lidi, kteří ho podrží, podpoří ho a uh, myslím, že i díky tomu spousta lidí to dotáhne opravdu do té fáze, kdy začnou uh, podnikat online. Takže to je ten základní online kurz. Já mám pak ještě navazující kurz, který vedeme s mým mužem, tomu říkáme Plážová střední. A je to takový spíše klub, který je od září až jako přes celý školní rok, a tam jdeme do hloubky nějakých online marketingových technik. A pak máme i Plážovou vysokou. <laughs> a zároveň pro lidi, kteří si nejsou jistí svým tématem, tak vznikla i Plážová přípravka tak jak se třeba hodně lidí ptá, že jako chtějí začít podnikat, ale neví kde. A všechny ty kurzy probíhají stejným stylem. Přístup do členské sekce a pak videa a texty, takže někomu vyhovují videa, někomu texty a každý den dostane malou nálož informací a pokručících dojde do cíle. To, to zní moc dobře. A je ještě tedy nějaká literatura nebo případně přednášky, webináře, i třeba zahraniční, které by si doporučila. Mm -hmm. Určitě bych doporučovala Tihar v Ekra, který stál na začátku, autor knihy Jak myslí milionáři. Je to fajn kniha pro to, aby si člověk ujasnil trošku svůj mindset vůči podnikání a vůči penězům pro mě taky na začátku byla docela klíčová kniha Tima Ferrisa, čtyřhodinový pracovní týden. Ta mě taky hodně inspirovala. Myslím, že v oblasti online podnikání toho je na internetu poměrně hodně, takže když si člověk trochu pogooglí, tak, tak, určitě ano. Já se přiznám, že nejsem úplně ten typ, který by jako studoval jiné lidi v téhle oblasti. Já čerpám z vlastních zkušeností a myslím, že i to je dobrá cesta, jak se cokoliv naučit. Prostě jít a dělat to. A když to děláš, tak uh, postupně zjišťuješ, co ti funguje, co ti nefunguje a rosteš. Tak to bylo uh, hezké doporučení na závěr. Já ještě uh, tak na, na odlehčení jsem zapomněla říct takový. Uh, můj vtípek, protože já veškeré moje podnikání, když jsem začínala vlastně všechno, co jsem tvořila, jak jsem tvořila tady na tom gauči za tebou, ty jsem si dělala srandu, že ty jsi podnikatelka z pláže, já jsem podnikatelka z gauče. Takže ten gauč má pro mě velkou cenu, protože na tom vzniklo, vzniklo tolik mých projektů, že ten si jednou schovám. Stejně ti moc děkuji za úžasné informace. Věřím, že to pomohlo se rozhodnout i spoustě Lidem, kteří stále netušili, zda pro ně to online podnikání, anebo podnikání, i offline, je vhodné. A držím ti moc palce, ať těch pláží navštívíš co nejvíc a ať se i to množství států, které si naštívila, rozroste a stejně tak i množství tvých spokojených klientů. Děkuji.